Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, podělaní sobotkofilové, nešťastný Jirko Ovčáčku. Pane prezidente, zachovejte klid, jsme s vámi, my, vaši zemanovci. Váš povedený bonmot o odstranění Sobotky Kalašnikovem jsme vzali s obvyklým úsměvem. Vždyť to jste vy, veselý, vtipný a rozšafný. Nakonec, pane prezidente, podívejte se, co máte všechno za sebou. No a nic se neděje. Vaše preference stoupají. To je proto, že takového vás máme rádi. Nám se líbí, když jste sprostý na veřejnosti. Nám se líbí, když se opijete na veřejnosti. Nám se líbí, když na veřejnosti říkáte, co chcete, kdy chcete, jak chcete. I to, jak podporujete Putina. Vy jste totiž přesně takový, jaký bychom chtěli být my, vaši voliči. Konec konců, přece každý chápe, že to s tím Kalašnikovem a Sobotkou byl jenom vtip. No a i kdyby nebyl, tak snad i sralbotka musí uznat, že zastřelení je určitě lepší způsob smrti, než třeba takové upálení. A se podívá na Jan Hus od Otakara Vávry. To je film. Ale ty... Nešťastný Jirko Ovčáčku, co jsi to pro boha zase řekl? Že by pan prezident stejně mluvil ke kterémukoliv jinému politikovi. To myslíš vážně? Umíš si prosím tě představit, že by tohle pan prezident řekl třeba soudruhu Filipovi nebo soudruhovi Grebeníčkovi? Jirko, vem rozum do hrsti, člověče. Vem si příklad z takového pana Babiše. Pan Babiš je ve vládě, kterou vede Sobotka. A co dělá? Co říká? Jak na to reaguje? Ha? No správně. Nic. Tak si z něho prosím tě vem příklad. Dej si svůj koktejl z žáb, hoď se do pohody a hlavně už prosím tě, Jirko, nic nekomentuj. Já vám rozumím, drahý pane prezidente. Já jo.